Dámy a pánové, mé jméno je Cordus a jsme tu zpátky s Hearthstonem. V minulém videu jsem pokročil v Ranked modu ze 17 na 16 a teďka bych se rád posunul zase aspoň o jedno místo, tak uvidíme, jak mi to v následujících třech hrách půjde. Držte mi palce. Budu to asi potřebovat. A pokusím se tentokrát neplést si věci jako je Fireblast, Fireball, Fire věci, Flame Strike a tak dále. Tentokrát se pokusím je opravdu pojmenovat těmi správnými jmény. Tak jo, jdeme na to. Jaina versus Rexxar. Let the hunt begin. You asked for it. Takže přichází Rexxar. Teďka před několika dny došlo u Huntra k drobné změně, že karta, kterou hodně zneužívali, je a která se jmenuje Unleash the Hounds, byla zdražena ze 2 krystalů na 3. Tak uvidíme, jestli to něčemu pomůže. Unleash the Hounds je karta, která ve chvíli, kdy váš protivník má třeba 3 nebo 4 jednotky na své ploše, tak jste ji seslali a vyvolalo to stejný počet vašich jednotek, což byly psy, kteří měli sice 1-1, ale zároveň měli charge, a pokud jste doplněli třeba nějakým Timberwolfem nebo něčím podobným, tak už se z nich stávaly docela velmi nepříjemné jednotky. Ha, well. Sunfury Protector, to je dobrá věc a rozhodně se vyplatí pak kombinovat v budoucnu s Argent Squirem. Hoho, nekecej, vážně? Co tohle to bylo za hru? Ha. Takže máme tady jednoho Muklu. Mukla má 5. 5 je dost. 5 je docela... To se mi vůbec nehodí. Přemýšlím, jestli kvůli němu budu... Jo, já kvůli němu vypálím minci. Zmrazíme ho. Dáme mu takhle šlehu. A zatím mohl bych ho sice dodělat, ale přišel bych o Divine Shield. A ten je pro mě v tuto chvíli asi podstatnější. Můžete namítat, že jsem vlastně nemusel ani vypálit tu minci. A namítali byste to správně. Haha. Takhle on to chce hrát. Zajímavé. Tak co s tím? Má 7-3. To není zrovna malá karta. To... Ten jeden banán se mi bude ještě hodit do budoucna. Je sice pravda, že teďka bych teoreticky ho mohl... Nevím, jestli to bude chtít vyměnit, nebo ne. Ne. Sakra. Možná to byla chyba, že jsem nepoužil ten banán. No tak uvidíme do budoucna, uvidíme. Třeba se to všechno ještě dobré obrátí. Tak. Tohle toho se teďka aktuálně nijak zbavit nemůžu. Má 3 životy, mohl bych mu tam hodit Amani Berserka. Trefit ho za 2, pokud by to chtěl vyměnit, tak je to pro mě mnohem lepší. Hm. Ale na druhou stranu má jenom 4 útok. Dáme tam jednou Yetiho a počkáme, co s tím udělá. Možná ho nějak posílí, možná ne. Savannah Hyman, OK. Tímhle tím se aktuálně nemám jak poradit. Což je trošku nepříjemné. Takže. Já budu dostávat strašný kopr teďka. Ale dáme tam dalšího Yetiho. Když teďka zabiju tuhletu potvoru, tak vyvolá 2 hyeny. 2-2. Což je pro mě výhodnější. Fajn. Jdeme na ní. No a uvidíme, jak si s tímhle tím poradí.
Aktuálně má na ruce 8, pokud tam sešle nějakou Timberwolfa nebo něco podobného, tak by měl 11. Má 7 many, může to posílit docela dost. Uvidíme, co má teďka na ruce. Doufám, že nic strašného. Pokud by vyložil plnou paletu svých vlastních minionů, tak mám docela slušnou šanci, že všechny spálím Flamestrikem. Ano, jmenuje se to Flamestrike. Jo, jsem fakt dobrý. Konečně vím, jak se jmenuje. OK, první posílení, druhý posílení, tím se dostal s... Čtyři, tři. No, tak teďka už budeme hrát teda... Hodně na sílu. A jestli mi nepřijde v příštích dvou rukách, tak nic, že by? A OK, má to mít. Tak jo, první hra nedopadla zrovna podle mých představ. Sakra. No, no, tak není to žádný nováček, přece jenom vyložit King Mukla hned takhle ze začátku. Legendární karty jsou legendární karty. Sice se nedá říct, že by byly nějak super OP. Overpowered, ale zároveň pokud se dobře hrajou a pokud máte balíček, který je kolem nich dobře postavený, tak nabízí velmi dobré možnosti, jak s vaším protivníkem vytřít. A to se mu aktuálně povedlo. A taky samozřejmě udělal jsem chybu pravděpodobně s tím banánem. No, co se dá dělat? Tahle ta úvodní ruka se mi docela líbí, takže já si ji nechám. Sice hraju první, což znamená, že nejspíš nebudu mít první kolo co dávat. Ale ne, nebudu. Fajn, jedeme dále. Tak budeme chvilku slušný. Odpovíš? Odpověz. Řekni hello. Řekni to svoje. Greetings. Ne? Hello. To prostě neřekne. Tak si trhni nohou, ty parchante. Já to z něj prostě vymáčknu. A to budu opakovat tak dlouho, dokud prostě sám neřekne hello. A nebo dokud mu nevybuchne hlava. To je druhá varianta, kterou bych docela rád viděl. Tak co? No, vyhodil Medbombera. Což může a nemusí být špatné, protože přece jenom Medbomber je taková potvora, která často a velmi ráda napadá svoje vlastní jednotky. Tak fajn, takže co s tím? Hold tam dáme pana Swamp Uze. A popojedeme dále. To je ale neslušný parchant. Se neřekne hello. Prostě ne. A zatím mě, tak říkajíc lidově, drží za koule. Jak si nemám co hrát? Teďka ještě posílí, super, to bude. Kopr, to dostanu pěkně. Ach, a co s tím? Mno. Nejlepší varianta pro mě teďka v tuto chvíli bude umlčet jeho Direwolfa. Pokud bude chtít, tak do mě může vyměnit dvě karty, nebo bude mít v ruce něco jiného, mnohem hnusnějšího a ošklivějšího. Zpětně za to jsem možná udělal chybu, přece jenom... Ale ne. Neudělal jsem chybu. Je to správná hra. A ticho vy tam, co mi teďka chcete psát do komentářů. Mimochodem... Zabili pejska. Aha. Rozhodně se mu musí nechat, že prolízává docela rychle. Tak jo. Takže máme 5 krystalů a máme co? Dáme tam vodního elementála.
Jen má dostatečný život a dostatečný útok na to, aby si o něj když tak rozbil držku, kdyby náhodou potřeboval. A vzhledem k tomu, že příští kolo budu mít 6 krystalů, tak tam hodím dalšího vodního elementála a s obou udělám taunt. To by mě mohlo na chvilinku ochránit. Samozřejmě v ruce může mít nějakou odpověď, která mě automaticky pošle do háje. Uvidíme. No, má podobné nápady, jako mám já. Co teďka, vymění to všechno za jednoho elementála? Já bych to nedělal, tyjo. To by nebyla zrovna inteligentní hra. No, to je lepší. Ne pro mě, ale rozhodně je to lepší hra. Tak, šup šup. Dej mi kolo. Už stejně nic neuděláš. Mimochodem. Ne, prostě ne. Bastard. Tak jo. Ještě mě nakazí leprou, šulin jeden. No dobrá, tak schválně. Co se mu schovává v ruce? Jaké kouzelné karty tam na mě má připravené? Pokud žádné, tak se mi možná podaří obrátit. A v totálně, absolutně, naprosto ideálním případě by mi teďka přišel Flame Strike. Takže bych mu spálil celou jeho plochu a začal bych mu dávat rány. Mimochodem. On to prostě neřekne! Se ani nedivím, takovýhle hnusný ksicht, ten nemá ani špetku i chování. A je. Tam bude mít něco ošklivýho. Co to je? Co to je? Ukaž to. Hellfire! Au! Tohle to bylo vážně nepěkné. Halam. Teďka bych prosil aspoň jako 2 firebally. A nebo až příštím kole, až tam dám dalšího Azudrakea. Ravenhall, OK. To by mohl být drobný problém, ale... No to si ale, kruci, už děláš prdel, ne ty hajzle zatracenej? Ani hello mi neřekneš. Fajn. Aktuálně se to pro mě nevyvíjí úplně nejlépe. Jako na rovinu, stejně nemám jak se zbavit toho asasina. Což znamená, že teďka prostě dostanu ránu za 7, ať chci nebo nechci. A jestli má v ruce něco, co by mi dalo další 2, nebo víc. No tak budu prostě v háji. A jsem v háji, výborně. Tentokrát se mi to vůbec nedaří, sakra, už jsem zase na 17. Jsem neměl jít hrát takhle pozdě v noci. Nepřináší mi to vůbec štěstí. Co je dneska, neděle? No? Neděle, jakože jsem to neměl dělat. Ono ne. Tak jo, poslední hra. Doufám, že tentokrát to dopadne trochu lépe. Fakt, člověk se snaží a... Ne, prostě to nejde. Prostě to nejde. Dobrá. No, tak teďka mě ještě někdo umlátí tady totemama a bude to úplně prima, primisima. Hraju první, takže tyhle karty jsou mi plně na prd. Snad dostanu něco lepšího. A jo, dokonce jsem dostal něco lepšího, to jsem ani nečekal. Teďka bych ještě prosil jednou. Ale jo, ale proč ne? Tak, uvidíme.
No vida, to je ale vychovaný chlapík. Tak se mi to líbí. Jenomže co teďka? Ha. Prakticky nemám na ruce nic, co bych chtěl použít. I když se většinou se hodí mít prostě nějakou jednotku na ploše, ale zároveň strkat tam úplný nesmysly? Nevím, nevím. No, teďka už konečně mám nějakou odpověď. Ještě vyndáme oko, opět. Haha, zvířátku se vůbec nelíbí, že mu klikám do očíček. Se nedivím. Mně se taky nelíbilo, kdyby mi někdo klikal do očíček. A tady někdo spí určitě. Jojo, chrápe tam. Tak co? Co uděláš? Už takhle brzo? Jako dobrý, beru, vyměníš, ale... Já nemůžu příliš souhlasit s tím, že vyložil už Flimtong. Ha. To je věc, které se chci okamžitě zbavit. Pokud neznáte, je to totem, který kartám, které jsou po levé a pravé straně od něj, dává plus 2 útok. A pokud s ním umíte, tak se to dá využít na velmi dobré kombinace. Ale většinou je to taková karta, která je vhodná spíš jako ke konečnému dorážení protivníka, a ne... No tak. Bůh ví, co s ní chtěl dělat. Já teďka budu asi hodně litovat, ale vyhodím Yetiho, což znamená, že mu tady nechávám dráčka, který mu pravděpodobně přidá do něčeho spell damage a bude mě to bolet. No tak, na hex spell damage nepotřeboval a aspoň mám taunt. To je jedna drobná výhoda. Tak, už nemám taunt, ale na druhou stranu neublížil mě, ublížil jenom tam nějaký žabce. Což mi zas tak moc nevadí. Takže, pan Berserk. A protože takhle by ho mohl vyměnit automaticky, což bych nerad. Tak ho aktivujeme a ještě mu přidáme taunt. Tak, pokud bude teďka chtít a nebude mít v ruce nějakou kartu, kterou se zbaví, tak bude muset vyměnit dráčka. To je z mého pohledu celkem fajn. Stejně jsem neměl moc co hrát. OK, to je dobrá odpověď. Uvidíme. Nebo ne? To není úplně ideální. Já se obávám, že on bude mít v ruce nějaký legendárky a podobný hnusárny, na který pak budu v budoucnu chtít použít polymorf. Takže... Takže to teďka necháme plavat. Taky nevím, co uděláš. Teda, aspoň doufám. Budou overloady. Tak co tam dá? A Rockbiter? A draka. Au! Tak tohle bolelo. Tak tohle fakt bolelo. Sakra. Nemůžu nechat, aby se rozjel. Tohle... Tohle to je nepříjemné. Za chvilku může nabrat pořádné tempo, takže... And then ty dva, třeba tebe.
Podívejte se na to z téhle strany. Pokud bude chtít zabít mi Erfenringa Farsíra? Pokud bude chtít zabít tuhle tu osobu, tak buď do ní musí napálit Unbounda, což pro mě znamená, že mi nedá 3 rány, a nebo draka, což pro mě znamená, že draka zabiju. A nebo něco vytáhne, třeba Bloodlust, a zabije mě ovcí. Tak ne, tak mě zabije úplně. Výborně. Výborně, tato hra byla velice povedená, takže pro dnešní večer prostě nasrat. Jop. Tak jo. Kašlu na to, jdu spát. Tohleto se mi vůbec nedaří. To budou hnusný sny. Takže se mějte a na viděnou u nějakého snad lepšího videa, protože tohleto je fakt Saigon. Zdar.